Velký test psích paštik. Jak jsem slíbila, tak plním. Kalibra. Tohle je úplná novinka. Mají hned několik příchutí. Na test jsem vybrala tuňákovou. Struktura je skvělá, ani hustá, ani řídká a pěkně drží tvar. A Ishince moc chutnala. Novinka z drogerie DM. Možná znáte její klasickou paštiku v tubě. Struktura je dost hustá a hrudkovitá, ale Ishinka to zvládla. To je snad ta nejznámější paštika. Začínala jako játrová a teď už je v několika příchutích. Tahle lososová je extrémně tekutá, takže pozor třeba v kapse, ale Nisa ji extrémně miluje. Další dvě, které jsou asi méně známé, jsou to spíše pěny. Z játry a z hovězím. Hovězí je opravdu hodně hustá a doporučila bych ji spíš do lízacích podložek, než jako odměny. Nise se nezdála, ale nakonec ji snědla. Játrová je jemná pěna a krásně drží tvar. Osvědčila se mi do různých plnících hraček. Dokaz. Pro mě taky relativní novinka. Je založená hlavně na játrech. Díky játru má taky pevnější konzistenci, ale tvar balení je skvělý na odměňování. Yogis. Česká výroba a hodně jednoduché složení. Je hodně řídká, nejen tahle rybí, ale měla jsem i kuřecí. Ale pejskům chutná opravdu hodně. U nás vyhrála Kalibra, strukturou i použitelností při výcviku. Ale vy si musíte svého favorita najít sami.